A třeba dobře, OK, nebudeš vydávat teď video za den, ale třeba jednou týdně, ale už bude kvalitnější, ty vole. Také jsem to měl třeba s YouTubem, já jsem třeba taky ze začátku, my jsme vydali video, ty vole, který jsme nahráli na fuťák. Co jste dělali teda, jako tam především? Nebo? Hele, já jsem třeba před dlouhou dobu a takhle. Hele, tohle to bylo třeba, kecal, ty vole, to mám 4 roky zpátky. Jakoby já byl starší, já to vlastně dělal s mým bratrem a s mojí bejvalkou. A ještě se nám přidávala bratrova bejvalka, že jsme byli tak jako 4, jmenovalo se to jako fanband. A bylo to všeho chuť, já jsem jako nejvíc, ale stejně z toho měl jako nejradši jaký ty pranky, víš co? Pranky yes. Anebo skeče. To si k tobě dokážu představit jako mega. Ale hlavně jsem rád stříhal ty videa. Fakt? Takže jsem jako minimálně jako jsem byl v těch videích. A z valný většiny tam byl právě bratr, ale bratr tam byl z důvodu toho, že přesně to začalo vznikat na takový to, že přesně, udělejte video, udělejte, a já byl třeba 20 hodin v práci, i s fotbalem, víš, jako takhle, na přítelkyni jsem měl půl hodiny denně, ty vole, de facto, to bylo hrozný, jako, no a ty vole, pak žijou hádky, ty vole, mezi náma, víš, a pak to najednou, to ty vole, to ani není to, že uděláš video, hele, loučíme se to. Ty vole, ze dne na den skončíš a jde úplně uprdel. No jasně no. A to třeba... Loučíme se, čemu ti to je? To je jenom, abys nahnal další, ne se prostě dal. Follows, no. To nejsem Jirka Král, ty vole, který jako... Ale třeba musím říct, že bychom měli třeba za 3 měsíc bychom udělali asi liter sledující, víc, co to zase jako... To je hodně dobrý. To jako ono se to chytlo, ale zase... No se to nezdá, ale jako je to velký číslo. Jo, ono ty vole... Kor na YouTube, jako by, vole, na Instagramu dneska, jasně, no, na Instagramu dneska tohle to číslo má každý druhý, ale jako na YouTube, ty vole, 1000 sledujících, jenom, že tam... Já to mám 706 teďka. No jasně, ale i tak, jako ty no, vlastně... No jako víš, že to, jako že to, prostě dělám to 5 let, jo, a je to málo. Jako mega, 706. Vole, jsme si vydělali $16, vole, divo. A to jenom kvůli tomu, že jsme podle mě jenom my klikali na ty reklamy, ty. já mám na Twitchi 14, takže dobrý. No ty vole, a hlavně mi ti to posílají jednou za 3 měsíce, ty vole, to prostě ani, ty vole, to... To musíš být jako Logan Paul, no. Nebo prostě... Jako ani mě... to ne, spíš jakoby... Podle mě ty máš dobře na Instagramu našlápnuto na to, že za chvilku se začnou objevovat hrozně propagace, spolupráce, ale to samý, já třeba mám 3000 sledujících, ale aktivních jenom třeba, ty vole, ani ne, třeba 200-300, to jsou úplně podle mě mrtvý účty, který jsem nahrabal za těch x let. A spolupráce, to není tak, že čekám, až oni se ozvou. Ty vole, já jsem měl jakýkoliv nápad. Tak jsem, ty vole, prostě se nebál, napsal jsem maila, hlavně napsat maila, ty vole, to umí i stydlivka, prostě, jo. A jak ti odepíšu, v tu chvíli se odbouráš. To není, že někam voláš. A ty vole, já měl najednou, jednou jsem se do toho zaseknul, ty vole, neměl jsem ani co na práci, nebo neměl jsem snad ani práci. A normálně fakt, ty vole, nahned jsem třeba během dne 10 spoluprácí. A to, ať to bylo focení merče pro Reynoldse, ať to bylo ty vole Car for Way, víš to, jdeš prostě po ulici a řekneš si ty vole car sharing, ty vole, teď tak vole otevřeš si Instagram. A jako prostě, že jsi jim nabídnul jako spolupráci s tím, že budeš propagovat jenom to? Ale ne, já jsem nabídnul spolupráci, že jim nafotím ty auta. Jo. Jo, a teď, a to jako, ale ty máš praxi v tomhle tom, že umíš prostě fotit, takže jdeš to. Nebo je to prostě to, že jsi vzal nějaký mobil, vyfotil ten nějaký... Ale ne, já jsem měl právě kámoše vyvolího, co právě jako ten fotil. A já říkám, ty vole, hele, tak pojď, tak půjdeme spolu, půjdeme do toho, já to domluvím a jakoby začneme fotit pro ně. Hele, to byla otázka podle mě jako 2 hodin, kdy mi odepsali na mail, kde jim napsal takovýhle, on už nějaký jako spolupráce měl, on měl třeba, já nevím, 4000 sledujících na Instagram, on už fotil nějaký takový ty hrníčky cestovatelský, takže on už měl zkušenost, jak to oslovovat. Já jsem říkal, ty vole, já jim klidně napíšu, ale bojím se, že nebude to mít jako dobrý slovosled a takhle. Tak mi dal nějakou šablonu, já to odeslal, hele, do 2 hodin se ozvali. A normálně dokonce jakože paráda, jsme rádi, že se někdo ozval. Jo. A najednou tyhle jsme dostali auto, a 2 dny jsme jezdili po republice, najeli jsme pomalu 4000 kiláků. Později teda jsme dostali za to sprcáno hrozně. Protože, ale to bylo výborný, to jako, to zadává. To nám napsali pak maila, že fotky výborný, hele, poslali jsme jim asi třeba 600 fotek, jsem. Ale jako bylo hrozně jako v tom jako i příprav. Hele, tam bylo třeba i to, že jsme jako se sebrali. A normálně jsme třeba od 6 od večera do 4 do rána jezdili po Praze a koukali se na takový ty fotogenický výstavy. A to bylo hlavně přesně v tomhle s tom takovýmhle přesně listopad, prosinec, počasí. Takže no. Já si to pamatuju tyhle fotky zrovna, jo. No, -4, no extrém, takže... A pak jim pošle 600 fotek.
Oni, jo, výborně, super, ale s takovou odpovědí jako typu, čekal jsem něco extra. A ty si říkáš, jako, co víc jako chcete. Hmm. My to děláme de facto, my jsme to děláme zadarmo. Hmm. Nebo jako respektive oni nám nabídli ten produkt, aby my jsme ho jako nafotili. No, logicky, oni měli 500 aut po Praze, už jich mají třeba 2500. Hmm. A pak právě nám přišel e-mail, my jsme takhle jezdili celý víkend, ale jsme asi 4500 kilometrů. A hlavně oni mají takovou věc, že oni mají i jako prostě palivovou kartu. Jo. A ty neplatíš palivo, ty platíš tou kartou. Hmm. No, takže třeba 6x plná nádrží. A to si najednou už přestal, já nevím, zpátka na sobotu v noci, protože tam bylo dost i fotek jako v noci, tak jsme normálně prostě vzali to auto a řekli jsme, hele, tak máme 100 fotek v Praze, no tak jen třeba do Liberce. A prostě jsme se sebrali a jeli jsme na východ slunce do Liberce. Tak udělali 4 fotky, protože východ slunce v Liberci na Ještědě je takový to, že tam jdeš na Ještěd. Všichni tam jsou. No to je všichni, ale tam je východ slunce, že slunce nikde a všude mlhá. Jo, jo, jo. Čili tam si udělal takový 2, 3, 4 fotky nějaký jakžtakž a vzal si auto a jel si zase úplně do jiného města a tak jsme třeba najeli fakt jako 100 kiláků za hodinu. Protože hele, a pak nám právě přišel mail, jakože hele, to je jako jo, fotky teda jako nakonec dobrý, třeba za tu dobu podle mě použili 10 fotek ze 600. To je dost docela furt, ale. Jako jo, ale je to dva roky, to víš, jako to za 2 roky jako na promo bych využíval co den, to nějakou fotku. No, ale to můžeš hodit prostě na Instastory. No, ne asi, ale jako oni dost rozjeli, pak jako to storíčko, ten Instagram začal fotit i víc těch kluků, ale nepřišlo mi, že tak jakoby, že ty kluci vyfotili auto bez žádný úpravy, bez ničeho, že se s ním vůbec jako nešvali. Nějak jako... Kromě to tam je, prosím. Prostě přesně, hele, vyblejsknu to, jako ještě dal foťák třeba za stéblo trhávy, ale bez žádný úpravy, takže to nebylo takový slaný a masný. A jako třeba hustý bylo, když právě nám pak napsali ten mail, že prostě, hele, potřebujeme fotky z Octavy, měli tenkrát úplně novou Octavy, že dají Octavku do provozu a nejenom, že prostě potřebují fotky Octavy, aby jako říkáme, OK, dobrý, tak nám půjčte Octavku a my nám, ne, vole, velkým písmem nám napsali, máte ale maximální dojezd 200 kiláků a je to jenom opravdu ve víkendový sazbě, což znamenalo od pátka do neděle a 200 kiláků a nesmíme jsme je přejet, jakože to. A teď jako pem si, že auto máš a 200 kiláků za víkend, to tady odsaď uděláš na zničení a zpátky, takže hele, to bylo fakt jako, takže tohle to bylo jako, jako sranda věc, to bylo jako výborný. Takže právě jako by tím promem, tak vůbec se nebát, prostě cokoliv tě napadne.